Mnišovický Hyundai i30N se vyrábí ve své inovované podobě už jeden rok. Verze po faceliftu přinesla řadu vylepšení, například nový design a kola, odlehčená sedadla i novou převodovku a změnami prošly brzdy, motor i podvozek. Doposud bylo v Mnišovicích vyrobeno přibližně 8000 kusů inovovaného N-ka. Dvě třetiny z nich mají novou 8-stupňovou dvouspojkovou převodovku a třetina manuál. Model i30N se vyrábí jako hatchback i fastback. Větší oblíbě se těší hatchback, který tvoří 3/4 výroby. Celkově už k zákazníkům zamířilo 40 000 vozů Hyundai i30N. Nejvíce jich dlouhodobě míří do Německa, Austrálie, Velké Británie a Španělska.